Přijde žena na sociálku pro podporu a sebou si přivede 15 dětí. Vejdou do kanceláře a žena zavelí: Pepo, sednout! Všechny děti se posadí. Úředníci chvilku věveně kouká, pak se osmělí a zeptá se, jak se děti jmenují, aby si je zapsala. No to je jednoduché, všichni kluci se jmenují Josef a holky Josefína. Opravdu? No ano, hrozně to zjednodušuje život. Ráno zavolím Pepo vstávat a všichni kluci vstanou a holky taky. Pak zavolím Pepo jídlo, no a všichni se nasnídají a tak to jde celý den, je to velmi jednoduché. No a když potřebujete zavolat na jedno konkrétní dítě, no to pak ho zavolám podle příjmení. Všem těm, kterým jsem k Vánocům dal knížku, oznamuju, že ji musíte do 15. února vrátit do knihovny. Právě jsem v ložnici rodičů našel masky, bič a pouta. Já nemůžu uvěřit, že to jsou superhrdinové. Volám ti jen, abych ti řekl, že jsi to nejlepší, co mě v životě potkalo a že tě moc miluju. Pane, ale vy jste se dovolal do pivovaru. Ano, já vím. Vybral jste si dobře, pochvaluje ženichovi nevěstu oddávající úředník. Paní je velice oblíbená, už je tady po čtvrté.